Teď tam vlastně udělám mašličku, neboli takzvaný uzel botový, který i tak někdy se rád rozvazuje a vlastně to skoro na prd. A budeš dělat i suk? Budu dělat i suk, možná i kus a pak i uzel. Mašličku neboli uzel botový. Suky ty já nerad. Že víš co to je? No. Možná se mu nechce. Má zase plus, jo, že nechodí za stany, ale kam teda? A do pole nemůžou? Prosíme chlapečka, který čurá v rohu tábořiště, aby to už víckrát neopakoval. Ano? Protože když svítí sluníčko, tak tam pak není moc nadýchání. Jo, Martin. Ano, podívej se. Co tam naběhne? Jo, víš, takhle, hele, počkej. Ne, triko si neber, Radine. Vyber se ani triko. Ty kradě si to moc vidět. Prachy, jdeš s ním, no? Nejedu, já musím mít workshop, já mám papír. Taká holčička. Točit. Tak, ty cvičky je, Robert. Já jsem Robert Bruce. To je náš vůdce. Počkej, má to být v levou nebo v pravou? Ono to má jít prostě zvolat sem. No, takže to tady je na ty zvolené. Tam je rodinný záběr. Řekni, kdo to je. To je moje kamarádka ještěrka Esterka. Kdo ví, kde se to válelo? Tak směle. Aby byla mocářek. Co? Jíš to mikem. Tady dole. S bobíkem. Netaháte to? Počkej. Tak ne? Můžeme. A no fakt, že jo! Dělej, celým městem, zakreslíš do mapy 10 měst a bude hotovo. Podala jedno železo, jedna hlína. Co to je družstvo škravého? Dvě dřeva. Podala pila nebo kovárna. Ty mají investiční plán a vysadit dopředu. Velký ekonomik.